Škoda Felicia, levé dráze, startovní číslo 72, Zdeněk Pulier, se Škodou Felicia 70 kg. Jo, polský posádky, to vždycky vypadá na tom startuje, když na tom vás běží. Se nezdá 200 kW pod kapotou. Asi dobře počítám, tak to je kolik? 272 koní, něco takovýho. Levá dráha, Fiat se 142, 200 kW vedle něj Josef Hampejsek s MK2, o síle 134 David Messner, levá dráha, Fiat se 142, 200 Yeah.
kategorii PRA letí Palogrej. Ještě potřebujeme Pavla Vojáčka, aby přišel k nám a bude nám tady předávat jednu speciální cenu, která je myslím přímo od něj, takže ještě jednou prosím pana Vojáčka. Takže velká gratulace, tohle to je kategorie P2, kategorie Profi, gratulujeme.